Strana 10, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte tabulky. Vidím zde dvě tabulky a o čem to je? Tady jen A krát B. Aha, tak to bude o násobení, tohle to bude činitel, činitel a tady mám vypočítat součin a tady je x děleno y, čiže byly to bude dělení, takže tohle bude dělenec, dělitel a tady mám počítat podíl. Tak, jdeme nejdříve na to násobení. A krát B, takže to je 19 krát 6, 10 krát 6, 60, 9 krát 6, 54, 60 a 54, 114. Takže to je 114 pozor, tady mi chybí druhý činitel, takže to je 4 krát kolik rovná se 68. Tak tady si pomůžu, když tohle vidělím, takže to bude 68 děleno 4, 68 hm, děleno 4, takže na desetinásobek 40 a 28. 40 děleno 4, 10, 28 děleno 4, 7, takže 17. Dopisují 17, 9 x 18, tak to je něco podobného jako tady, takže 9 x 10, 99 x 8, 72, takže to je 162. A tady ještě další typ, chybí mi první. Činitel, takže kolikrát 8 rovná se 112. Zase si pomůžu odzadu dělením. 112 děleno 8. Tak a to rozdělím na 80 a 32. 80 děleno 8 je 10, 32 děleno 8 je 4, takže 14. Tak to by byla tabulka s násobením s dělením. Uh, dělenec 96 děleno dělitel 8. Tak, a to rozdělím na 80 a 16. Takže to je 10 a 2, 12. Doplním do tabulky. Jo, a tady. Dělence znám 75 děleno, kterým číslem mi výjde podíl výsledek 5. Tak, tady, hm, tak to je. Příklad, kdy si dělení pomáhá samo, takže 75 děleno 5 rozděluji na 50 a 25, 50 děleno 5, 10, 25 děleno 5, 5, takže 10 plus 5, 15. Tak. 144 děleno 8. Tak to je jako tady, tak to zkusím úplně z hlavy. 80 a 64, 80 děleno 8, 10, 64 děleno 8, 8. Takže 18, Juida, a tady. Tady mi tentokrát chybí dělenec, které číslo vydělím 6, abych dostal výsledek podíl 14. Takže tady si pomůžou navzájem dělení s násobením, takže 14 krát 6, 10 krát 6, 60, 6 x 4, 4 x 6, 24, 60 až 24, 84. Tak, zajímavé příklady, zopakovali jsme si jaksi násobení a dělení. Pomáhá, pojďme se podívat na řešení je velká tabulka. Tak, 114, 17, 162, 14, dobře, takže tady si to posunu. 12, 15, na 84, zkontrolováno. Tak, a teďka by nebylo špatné, kdybyste si to vypli a v učebnici si to zkusili úplně sami a celé.